Tady je z nového videa Rivals samozřejmě. Tady vám chci prostě ukázat zase, že jak jsem se zlepšil, co mám novýho a tak. Teďka tady hraju Free Load a tak. Takže bych vás chtěl potěšit o nový zajímavosti, které jsem zjistil si, což to nic moc není logicky. Takže mějte se rádi, vemte si to dobrýho k pití a si užijete toto video na maximum. Hrajte samozřejmě Rivals a jestli mě uvidíte mě v Rivals z mých fanoušků, tak určitě, že až mě potkáte v Rivals, tak přede mnou začnete tancovat a prostě já poznám, že jste moje nejlepší fanoušci ze všech a půjdu si s váma zahrát 1v1 a jestli vyhrajete, tak budete dobrý a já ještě negiftuju, že potom, až budu mít hodně V-Boxů, tak budu třeba giftovat si, ale zatím mám málo a tak. Jo, a kdybyste chtěli, tak mi pod tohle video napište svoje jméno v Robloxu a potom se můžeme i domluvit, že jestli hrajete i Steel of Raindro, tak já mám v něm private server a potom, když budete mít fanouškové, tak to bude, a tak napíšeme ty na Robloxu, do chatu na Robloxu, ne ve hře, ale do chatu na Robloxu, tak se potom, tak mi napíšete třeba jako ahoj, můžu prosím tě na tvůj private server. Já napíšu, jestli budu moc, tak napíšu jo. A na mém serveru se nekrade. Jestli uvidím, že vy mě nebo vy mým fanouškům kradete, anebo mi to napíšou na Discord. Jestli máte Discord, tak na mém Discordu se jmenuju Jon X. A vy si mě tam klidně já se vás tam potom přidám. A tam mi třeba napíšete, že jméno a kdo vám ukradu a já vás bloknu, protože na mém serveru se prostě nekrade. A taky vám třeba budu tam něco říkat, nějaké ankety, nějaké výhry třeba. A kdybyste mi chtěli něco dát, jakoby nemusíte, ale kdybyste mi chtěli mi něco dát, já to přijmu. A kdybyste to potom potřebovali vrátit, tak samozřejmě to vrátím. Ale třeba kdybyste měli něco dát do indexu, byste mi chtěli dát, tak já si taky rád dám do indexu. Takže já to nebudu dál protahovat a jdeme na nějaký gamey. Lidi, možná tady máme capka, prosím, pojď. Pojď, netancuj. Ok, mám tady. Ok, yes, jdeme hrát. Já nehraju na počítači, co to blbne, já hraju na kontroléru. Prostě tak a doufám, že se dneska máte hezky. To musíte se mít hezky, protože dneska je krásný den. Ale teďka musíme se soustředit. 50. Hlavička ušatá. Kde? Ok, on uhořel. Díky. Takže, co děláš? První kolo, první win. A to nedopadlo. Vždycky, když... Ale já nenávidím, když prostě mám teammatey, který používají raketomet. První kolo vyhrajem většinou, ale potom tam ty protihráči ho začnou taky používat. Ale já nechci.
Kámo, já to vypnu. Já nenávidím raketomety. Nenávidím ani tohle cápka, který to začal použít. Ale já nechci si vzít taky raketomet. Já nemám rád. Nemám rád ty raketomety. Teď já ho zabil první. První jsem vystřelil, všichni jsme to viděli. Ach jo. Všichni jsme to viděli, že jsem já vystřelil první, takže už oni nejezdí. Tak kámo, pojď. Ej, level 13. Dáš to. Věříme ti. Hodně. Jak mi to dáte? Takže, dá to. Použij nožík, ať jsi fraja. Jestli tě zabije spíš, tak, nebo raketomet. Teďka se budeš jmenovat, víš jak? Saranča. Líbí se mi. No, nelíbí. Já ti budu říkat týpek. Hlaváka, Saturna, hlaváka. A napište do komentářů třeba, jak dlouho hrajete Rivals. Já hraju možná už i půl roku možná. Jo, asi půl roku hraju už. Půl roku až rok hraju. Takže mě to zajímá, jak hrajete vy. A nezapomeňte hlavně napsat tu jmenovku, jak se jmenujete. Jo, a prosím vás, jestli budete hrát se mnou, prosím, nepoužívajte ty raketomety. Prosím. Já nenávidím. Nebo budete muset umřít. Ale já ho vezmu, prostě. Salinko, jsi zlá. Já ho vezmu prostě. Sakra. Chtěl bych být dobrý taky. Ale jasně říkám, že se tenhle level ani nezasloužím. Takže mám prostě velký level, úctivě samozřejmě, ale nejsem moc dobrý. Si myslím. Ale u tohohle cápka bych chtěl doporučit mu, jestli mě sleduje, tak bych mu chtěl doporučit, jestli změnit scope. To vám tady tak klidně ukážu. Až dohráme, tak vám tady ukážu klidně, jak změnit ten scope, třeba jako mám já. Počkejte, jenom tady musím jako vyškolit. Když on vyškolí mě, ale... Jak jsem odlí. Pane bože, nenávidím dneska tenhle Rivals. Jach jo, to se mi nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. Kam přeži, prosím. Kvůli mě prohrajeme, protože jsem noob. OK. Prosím, já chci zabít. Sakra. Tak já vám teďka jenom ukázat, jak to bude. Jo a teďka jsem tady dostal tohle, tak jdem. Tak co mi padne? Jej. Počkej, teďka mám takovou krizi.
lidi potřebují zjistit, koukejte, je tenhle dobrý, nebo je lepší tenhle? Nevím, je to těžký, ježiš, tenhle taky vtipné. Asi vezmu teďka tenhle, ale nevím. Mě zajímají docela ty skiny na to. Ok, tenhle chci. Taky. Ok. Ale jakože ale já bych chtěl hrozně dostat na nožík skin tenhle. Karambalistik. A nebo na snajperku bych chtěl tenhle. Co to je? Okay. Ale tenhle bych hrozně chtěl. Ale já vám ukázat ten scope. Takže když půjdete do nastavení, tady máte různé věci, ale já ukážu moje nastavení. Tady ty věci jsou dobrý, protože třeba vám to něco zlepší, já to mám vypnutý. I tady, třeba tohle to vám osvětlí, tohle to bych používal. Taky u tohohle, co je v tom kroužku, je dobrý, protože vám ty ostatní skiny neuvidíte na jakoby skiny, jakoby v repy neuvidíte, takže vám to nebude sekat a tohle je dobrý, když střílíte, tak vám to nejde takový ten plamínek, se dá říct, a mě to zlepšilo mnohem víc. Tady to bych taky si zapnul, už nepamatuju proč, ale tohle je dobrý. A tohle se mám prostě, až tohle to dělá ten ohýnek. Je tohle se určitě zapněte, je to hrozně dobrý. A jdeme na ten hlavní scope. Zapněte si určitě tenhle static, fakt se to hodí. A vy dáte pryč takový ten kroužek. Tohle si určitě dejte. Tohle si určitě musíte zapnout. Že to je hrozně dobrá zbraň. Potom, jestli chce tohle dělá přesně to, co vidíte. A jestli se s tím hrajete dobře, tak si ho nechte, já to vypnu. A tady to nic neřešíte. Tady jsme zapnu takovou tečku. Ale já bych chtěla docela dát pryč to moje, co vám to můžu ukázat. Jo, mám to. Takže tady máte tu tečku. Já bych vám doporučil trochu ji zvětšit, ale ne moc. Třeba když to máte na maximum. Takže já bych vám doporučil... Mám čtvereček? Proč mám čtvereček? Jo, já jsem tady s tím dělal něco. Do té doby mám tady čtvereček. Nevím proč. Nevím. Prostě to vám takhle můžete mít. OK. Teďka tady můžeme vidět kolečko, jak vám ukazuju. A můžete si tady měnit i barvy. Mít různé barvy, třeba máte červenou. Jejde, to vylezu. Tak mi dejte vteřinku. Tak jsem tady. Mám tady telefon. Takže tady, jak jsem vám ukazoval, tady mám červený. A tady si jenom zvětšíte ho, zmenšíte. Jo, mám kolečko. Takže když si to dáte úplně na nejmíň, tak máte kolečko hezký. A tohle to vám dává tu barvu. Ne, že teďka ho úplně dáte pryč, teďka ho máte. To se nechám. Teďka proč se vám tohle vyplatí? Koukejte. Tahle je normální a tahle se vám zvětší a já jsem s tím měl i lepší jsem s tím hrál. Takže to bude všechno. Mě dávejte like, odběr a pro další video dejte like a odběr. Čauko! A nejdůležitější věc. Zdraví se s váma X Jonáš.